den, vítejte na našem posledním setkání, které se týká filozofie informace. To téma, které je před námi, je informační společnost. Je to téma, které se tradičně řadí buď do sociologie, do filozofické sociologie, do informatiky, do vodění početní techniky, ale můžeme ho chápat také tady v našem kontextu filozofie informace. Já bych na začátek chtěl několik takových spíše historicko-metodologických poznámek. Potom bych se podíval na některé aspekty informační společnosti, které pro nás budou jaksi obzvláště zajímavé. Takovou první problematickou otázkou je, kdy vlastně jako vzniká informační společnost, nebo co to vlastně je informační společnost. A tak taková ta klasická definice říká, že to je taková společnost, kde informace je primárním ekonomickým statkem. Čili když si přečtete díla takových těch ekonomických klasiků, Neela, Locke a dalších, tak ti budou říkat, primárním ekonomickým statkem je půda. Nějaká část země, která se dá nějakým způsobem ekonomicky využívat. Tak jak bude postupovat průmyslová revoluce, tak stále důležitější než ta půda sama, tak budou nějaké továrny, výrobní postupy, a tady se vlastně postupně dostáváme k informační společnosti, kde jak se není problém se sebrat, opustit továrnu a přestěhovat ji na úplně druhý konec světa, prostě jenom protože to je ekonomicky výhodné, a dostáváme se do situace, kdy se firmy nekupují pro to, jaké nabízejí produkty. Typicky, když se podíváte na to, jak Google nakupuje jednotlivé firmy, tak je nekupuje, protože by chtěl tu jejich starší dobrou aplikaci na cokoliv, ale kupuje je proto, platí za ně ty stovky milionů dolarů, že se mu líbí ti lidé, kteří tam pracují. Kupuje ten tým, ten sociální kapitál, to, jakým způsobem oni jsou schopni pracovat s informacemi a ty věci nějakým způsobem vymýšlet a prodávat. V historickém chápání se vytvořily jakési tři základní cesty, jak chápat informační společnost. Ta první se označuje jako evropská. A ta vychází z zprávy Norya Mince, která vlastně říká, že informační společnost to je taková společnost, která je prosycena informacemi, vychází z myšlenky, že najednou jsou telekomunikace a svět informací vůbec tak chápán ne jako nějaké standardní průmyslové odvětví, ale jako otázka nějaké národní suverenity. Najednou se objevuje v tom evropském kontextu, a to je signifikantní až doteď, důraz skladený na něco, co je označováno jako digitální občanství. Najednou se začíná řešit problematika vztahu demokracie a technologií. Najednou se řeší otázka možnosti ovlivňování společnosti médií, a to právě v kontextu těch nově nastupujících počítačových sítí, televize, rozhlasu, vlastně mass médií, tak jak je známe dnes. To znamená, že ta evropská cesta je hodně založena na tom, že si všímáte společnosti jako takové, reflektuje jednotlivce, taková ta velká témata, která jsou pro evropskou civilizaci typická. Jestli někde v rámci informační společnosti řeší otázky svobody, demokracie, vzdělávání, kultury, umění a tak podobně, tak je to v té evropské cestě. Oproti tomu existuje něco, co se označuje jako americká cesta. A vlastně v USA si všimli toho, že informační technologie mají velký ekonomický kapitál. A jenom nám jaksi primárně nejde o to, jak těm lidem nabídnout digitální občanství a pečovat o své obyvatele, ale jde nám o to, jak podpořit průmysl a vlastně budovat to, co se dneska označuje jako znalostní ekonomika. To znamená, že v podstatě ve všech amerických projektech, ve všech projektech, které probíhají v USA nebo v Kanadě, tak jde o to, jak by stát měl zajistit dobré podmínky pro tento typ ekonomiky a jak by se měly budovat nějaké infrastruktury, které to umožňují. Ukazuje se, že jakýsi netriviální vztah mezi tím, jaká je třeba kvalita připojení na internet a tou digitální ekonomikou jako takovou. Čili když obyvatelé mají přístup k rychlému a kvalitnímu připojení, tak je pro ně snažší budovat nějakým způsobem začátek toho biznesu, nemusí investovat do
do infrastruktury, technologie a tak podobně. Že kdybyste se rozhodli, že dneska v České republice vybudujete Facebook, tak prostě máte smůlu, protože ta infrastruktura není dostatečná, aby pokryla globální potřeby takovéhle služby. Zatímco je v Spojených státech si dávají velký pozor na to, aby skoro kdekoliv, nebo to bude na opuštěném ranči, tak abyste měli možnost vybudovat firmu s nějakým globálním kapitálem a nemuseli sami investovat do páteřní infrastruktury, dohodovat se s úřady. No a třetí cestou, třetím jakýmsi úplně odlišným přístupem k tomu, co to je informační společnost, jak by měla fungovat, tak nabízí Japonsko. V Japonsku běžel plán Teletopie, který spočívá v tom, že se informační společnost chápala jako nějaká forma veřejné služby ve smyslu zábavy. Podobně jako města přispívají na provoz divadel a kin, tak v Japonsku v rámci Teletopie se každé město, které se tady do toho projektu zapojilo, ale pak si mohlo vybrat, jaký balíček služeb bude chtít, a šlo o služby primárně zábavní. To znamená, že tady v té oblasti se za státní peníze dodávala infrastruktura pro hraní síťových her nebo pro kabelové televize a pro podobné věci. To znamená, že v Japonsku jaksi nešlo primárně o stimul ekonomiky v globálním kontextu, ale šlo o spojení informační společnosti a zábavního průmyslu. Informační společnost je vlastně jako jedna velká zábava. Je to služba občanům, která se prostě dodává stejně tak, jak tady kdo z vás je z Brna, tak asi tuší, kolik peněz dává tady magistrát na kometu, zbrojovku a podobné věci. To znamená, že to jsou jakési tři fundamentální přístupy a je zajímavé vidět, že v chápání těch ekonomik a těch kontextů se to ukládá pořád. Když máte ještě jakoukoliv evropskou zprávu o stavu informační společnosti, tak je důraz kladen na to, kolik lidí žije v digitální propasti. Důraz je kladen na to, jestli lidé mají dostatečný přístup k informacím, jestli je možnost nějaké digitální volby, v jakém stavu jsou elektronické občanky, elektronické volby, přímá referenda a ty velké ideje. Když čtete jakoukoliv zprávu ze Spojených států, tak se dozvíte o tom, jak je rychlý internet, kam budovat infrastrukturu a jak urychlit podnikání. A Japonsko se jaksi nachází někde na pomezí těch dvou, ale stále je to země, která má zdaleka největší podíl hráčů počítačových her na populaci. Je to stále jako oblast, kde velmi frčí v uvozovkách kabelové televize, kde ten zábavní průmysl je stále něčím, co táhne celou tu společnost dopředu, a kde všechny technologie a všechny klasické součásti té digitální ekonomiky, tak jak ji známe dnes, tak jsou navázány, napojeny na ten herní a zábavní průmysl. To znamená, že to jsou jakési koncepty, ze kterých se ta informační společnost skládá, a když bychom měli nabídnout nějakou definici informační společnosti, bychom se měli napřed ptát, které. Myslíte evropské, americké, nebo řekněme té japonské, nebo nějaké třetí. Zajímavé je se dívat na to, kdy vlastně informační společnost jako taková vznikla. Říká se, že ve vývoji, v dějinách lidského rodu existují jakési informační revoluce, které vždycky zásadním způsobem proměnily to, jak člověk byl schopen pracovat s informace. Tou první, vlastně úplně prapůvodní revolucí byl vznik jazyka. S velkou pravděpodobností, tak co víme vlastně o evoluční teorii, tak řekněme, že primáti nemají žádný rozvinutý jazyk ze schopností nějakého složitého abstraktního myšlení nebo něčeho takového. Znamená, že vznik jazyka je jakousi první vrstvou informační revoluce, a ta druhá vrstva, to je otázka, řekněme, 4000 let před naším letopočtem vznik prvního písma. Najednou už nejsme fixováni jenom na to, co slyšíme, ale můžeme si něco přečíst. To je třeba velký pokrok pro vědu, že najednou vy můžete dělat záznamy třeba z astronomických pozorování. A najednou prostě Egypťané mohou sáhnout po babylonských tabulkách a jsou schopni předpovídat zatmění slunce, zatmění měsíce, jsou schopni předpovídat pohyby planet. Nejenom tím, že mají informace z mnohem delší časové škály, tak jsou schopni tyhle věci dělat mnohem efektivněji.
To znamená, že nejde jenom nějaké účetní záznamy, když těch je jako velká část, kde jsou takové jako soubory toho, kolik jde vědeček, nožů a kolik se objednává dobytka. Ale je to velký stimul i pro vědu a velmi rychle vznikají náboženské texty. To je jako docela zajímavá věc. Náboženství jsou tady v lidské společnosti vlastně kam až máme možnost vědecky dosáhnout. A je to právě náboženství a knižská vrstva, která vlastně s těmi informacemi v psané podobě jaksi funguje nejvíce a nejlépe. Zažijeme u klasických písařů a těch jaksi učitních, tak je to pak ta společnost nábožensko-vědecká, která vlastně tohle celé rozumí. A jakýmsi dalším momentem, který se tradičně udává jako informační revoluce dalšího kroku, tak je vynález knih tisku. Najednou kniha není nějaký vzácným majetkem, který se střežil, opisoval a jak si měl obrovskou hodnotu, najednou se stává kniha užitkovým zbožím. Najednou vznikají pamflety, vznikají letáky, vzniká spotřební literatura. Když se podíváte do životopisu svatého Dominika, což je 12. 13. století, tak tam najdete zázrak, kdy on se plavil na nějakém člunu a spadly mu knihy do vody. Byla jako veliká tragédie, že to prostě jako zrujnovalo celý ten jeho klášter. Prostě obrovská ekonomická ztráta. No a ten zázrak pak jako spočívá v tom, že mu se podařilo ty knihy neporušené vytáhnout za 3 dny z té vody. To je něco, co by v 15. století vůbec nedávalo smysl. V 15. století by vůbec nikdo nechápal, v čem ten zázrak je, prostě protože vytáhl pár nějakých jako bezcenných knih, které si tady jako můžeme ve velkém nákladu vytisknout. Že vás by asi jako takový zázrak, když si kupujete desítky knih ročně, vůbec jako neohromil. V tehdejší společnosti jak fungovalo. Je zajímavé, že to je analogie v podstatě stejného zázraku, který je o 200 let starší, kdy jiný světec takhle jako zachrání nějaký kus železa na vydělávání půdy. Znamená, že najednou vynálezem knih tisku se stávají ty informace jaksi mnohem snáze dostupné. Najednou vzniká i literární vrstva, která jaksi nevychází jenom z těch nejvzdělanějších kruhů, ale jaksi mnohem širší. Že renesance to je ta doba, kdy se objevují spisovatelé z mimo náboženských kruhů, a najednou můžete spáchat genocidu na papír, a není to žádná obrovská ekonomická škoda. No a teď je otázka, kde je ta poslední informační revoluce, které vlastně vidíme, onu informační společnost. Co se vlastně z té společnosti tak zásadně změnilo, že hovoříme o společnosti industriální a potom o společnosti informační. Najít nějakou přesnou hranici není úplně snadné. Zřejmě to jako souvisí s tím, že se objevují počítače, možná nějakého automatického zpracování dat mnohem rychleji a mnohem lépe, než to bylo doposud možné. Vy asi víte, že tím největším stimulem pro počítačové nebo strojové zpracování dat tak bylo americké sčítání lidu. Tím se stalo, že vlastně měli tu dobu těch 20 let na zpracování výsledků a probíhalo sčítání lidu, a oni ještě neměli vůbec zpracované ty původní výsledky. Tak najednou se začalo sčítání lidu řešit pomocí děrných štítků a výsledky z toho dalšího sčítání byly dříve než z toho klasického papírového. Další důležitou informací bylo, že v rámci soupeření Spojených států a Sovětského svazu, tak se hledal model, jak vybudovat telekomunikační síť, která bude decentralizovaná. Do té doby klasická komunikace fungovala tak, že jste měli nějakou centrální ústředu, tady byl jeden člověk, který chtěl telefonovat, tady byl druhý, ten, který chtěl telefonovat, tak zavolal na ústředu, řekl, že chce přepojit tady k panu Novákovi a telefonní ústředna provedla přepojení k panu Novákovi. Od každého člověka vedla jedna telefonní linka, každému člověku vedla jedna telefonní linka, telefonovalo se přes jednu konkrétní operátorku, která byla jaksi jednoznačně daná. Najednou se hledaly cesty, jak vytvořit síť, která by byla decentralizovaná, která by buď vůbec neměla tady ty ústředny, anebo jich měla tolik, že když ta jedna ústředna vypadne, tak se vlastně jako v té komunikaci nic nestane. No a tady vzniká potom projekt
ARPANETu, kde jednotlivé univerzity se spojují do první počítačové sítě, která je vlastně jako decentralizovaná, která nemá žádný tedy jeden centrální úzel a která je vlastně jedním nějakým vojenským zásahem náletem v podstatě nezničitelná. Musím jste jako provést obrovské bombardování, musím jste jako ničit infrastrukturu systematicky dlouhodobě a i taky otázka, jestli se vám to vlastně vůbec podařilo. Že takovou tou klasickou odbočkou je, že jaksi ne všude se to daří. Typickým příkladem je třeba v podstatě celá Afrika, která je připojena pomocí tlustého optického kabelu, který se nachází u Káhiry. A klasickým případem je, že kotvící loď ten kabel prostě vytrhne a tím pádem je téměř celá Afrika bez nějakého jako rozumně rychlého připojení, nepočítáme-li velmi pomalá satelitní připojení nebo tenké optické kabely, nikde jiné. Znamená, že jakousi nejslabším místem je prostě nedostatečně hustá infrastruktura optických kabelů a to vytváří jakousi zranitelnost té informační společnosti z hlediska hardwareového. Samozřejmě ta zranitelnost má několik rovin. Tou druhou rovinou je rovina, řekněme, softwarově technologická. To je to, o čem se pořád mluví v souvislosti se smlouvami, jako je SOPA nebo PIPA. To znamená, že vytvoříme nějaký úzký registr, nebo vytvoříme nějaký centrální registr IP adres, které mohou v internetu svobodně fungovat a vlastně na žádné jiné se nikdo nedostane. Znamená, že tady je ten spor autorské právo vlastně posazen do roviny nějaké softwarové bezpečnosti. Může se stát, že internet bude zasažen nějakým masivním počítačovým virem, který nakazí v podstatě velkou část uzlů, které se do něj připojí, takže to může být další aspekt toho ochromení. No a ukazuje se ale, že to největší nebezpečí pro informační společnost spočívá v té uživatelské rovině. Vlastně ty hardwareové a softwarové věci si myslím, že umíme jak se ohlídat velmi dobře, ale taky ten klasické, že problém je zřejmě někde mezi židlí a klávesnicí, tak to je něco, co tu informační společnost se ohrožuje zdaleka nejvíc. Ať už jde o bezpečnostní otázky nebo o sociální otázky, o možnost manipulace s těmi lidmi, o jejich schopnost nějakým způsobem kriticky pracovat s informacemi, schopnost ty technologie nějakým způsobem efektivně používat. A proč se vlastně mluví o tom, že žijeme v informační společnosti? Proč mluvíme jenom o tom, že žijeme ve společnosti, která je obklopena nějakými technologiemi nebo komunikačními nástroji? Tak to je proto, že ty technologie zásadním způsobem mění to, jak spolu komunikujeme, jak se vzděláváme, jak provozujeme kulturu a řadu dalších věcí. To první možná, o které bych se zmínil, tak je komunikace. Komunikace samotná. Že pokud jste byli Pascal někdy tady v krásné době novověku a chtěli jste, jak se rozvíjet písemnou korespondenci s někým, tak jste museli napsat dopis na vhodného posla, odeslat to a čekat několik měsíců na odpověď. Proto jsou ty dopisy tak dlouhé, strukturované, řadné. Prostě protože na všechno tohle to byl jaksi čas. Když už jste ten dopis posílali, tak jste jaksi za to museli velmi draze zaplatit. S rozvojem pošt se tohle to nějakým způsobem obrací, zrychluje, zefektivňuje, ale stále komunikace primární tak je jaksi mezilidská. Když existují pošty, tak pokud se podíváte na to, jak funguje život na vesnicích, tak jsou to pořád lidé, kteří jen velmi málo opouští ten svůj nejužší region, maximálně dochází na nějaké městské trhy, drtivá většina svadeb, tady se bavíme třeba o 90-95%, se realizuje buď uvnitř jedné vesnice, anebo vesnic úplně sousedních. Znáš, že pořád jak si ta společnost je velmi uzavřená, dnes, když se podíváte do svých profilů na nejrůznějších sociálních sítích, tak s velkou pravděpodobností zjistíte, že vaši přátelé nejsou úplně lokalizováni tady v nějaké úzké škatulce, tady Brno a malé okolí.
s tím, kteří máte přátelé, kteří žijí ve Spojených státech, kteří žijí v Austrálii nebo alespoň v Praze a Vídni. Znamená, že najednou se ta možnost sociálních sítí lokálně postahuje, najednou se mění to, jakým způsobem komunikujeme. Že? Pokud by vám někdo na chat na Facebooku napsal 25-stránkový dopis, tak by zřejmě neuspěl s tou komunikací. Že? Můžete si sami zodpovědět, jestli by se vám něco takového chtělo číst a podobně obřadně odpovídat. Naspátek, najednou je ta komunikace mnohem rychlejší. Najednou my jsme omezeni tím, že musíme hledat toho posla, že musíme vypravovat dopisy nějakým zámořským parníkem nebo něčím takovým. Takže ta komunikace se zrychluje a dochází k tomu, že se snižuje nebo zkouště struktura té společnosti. Najednou řada způsobů, jak vykat, jak vést zdvořilostní dopisy, že ta společnost jaksi silně stratifikována, tak tohle to přestává být patrné. Že vy nemáte možnost na Facebooku si zvolit jakousi hierarchii těch přátel. Máte prostě přátelé a tvoříte nějakou jednu relativně plochou síť. Nemáte přítel, kterému říkám, přítel, kterého velmi zdvořilé osobuje a přítel, kterému říkám vaše excelence nebo něco takového. Že tohle jsou všechno věci, na které najednou jako zapomínáme a přináší se to do toho jako běžného života. Že byste přišli na audienci k arcibiskupovi a měli mu výpad prsten, tak to pro vás bude nějaké jako s velkou pravděpodobností, nějaké jako archaické, nepochopitelné gesto, zatímco ve společnosti, která je industriální, tak je to nepochopitelné, protože ta společnost je jako tak silně rozčleněna do těch jednotlivých skupin, že každá ta vrstva si může kolem sebe vytvořit zvláštní komunikační rituál, zvláštní zvyklosti, zvláštní způsoby fungování a nejenom tohle to všechno se nám jaksi rozpouští, zprošťuje a hledáme jednotné modely komunikace. Někdy se hovoří o tom, že dochází k takzvané časoprostorové kompresi. Nejenom jsme si všichni časově mnohem blíž. Já když budu si připravovat přednášku, tak můžu v neděli večer napsat Markovi na Facebook, jestli bude říkat to nebo ono, a on mi s velkou pravděpodobností docela rychle odpoví. No, v neděli večer je Marek v hospodě, bez připojení. Takže to jsou jaksi věci, které jako začínají zkušenosti fungovat a které dříve nebyly. A mě v podstatě při té komunikaci jedno, jestli je pobývám rád u sebe to komunikační zařízení, jestli je doma v hospodě, anebo jestli sedí někde v Šanghaji a teprve přiletí letadlem tady ráno na přednášku. Další věc, která se zásadním způsobem mění, tak je kultura. Jenom se mimo takové ty klasické kulturní centra začínají objevovat třeba sociální sítě, které jsou zaměřeny na umělce. Najednou třeba vzniká fenomén fotografie, A ten fenomén není taková ta klasická fotografie, tak jak jsme ji znali z počátku třeba 20. století. Najednou je to fenomén jakéhosi folkového umění, najednou fotí každý, často bez nějakého zvláštního rozmyslu, často s pocitem nějaké výjimečnosti nebo umělecké hodnoty. Tyhle ty informace nějakým způsobem sdílí. Zatímco Rudolf II. Jak se mohl pomocí své autority, peněz a kulturního klimatu vybudovat nějaké kulturní centrum v Praze, které bylo jaksi lokální, a vy, pokud jste byli umělci, kteří za něco stáli, tak jste tam prostě přijeli, tím byste na ten obrovský plat, který vám on nabízel, a dobře jste věděli, že vám někdo nic nezaplatí, protože Rudolf nikomu nic neplatil, že protože nic neměl. A viděli jste, že pokud chcete dělat umění, tak tam prostě musíte být, pokud nechcete být úplně na periferii. Najednou tady ta centra se přesouvají, najednou tady ta centra lokální přestávají existovat a přesouvají se buď na nějaké komunitní servery, nebo se přesouvají do toho kyberprostoru obecně. Najednou vznikají nové formy umění, které do té doby neexistovaly. Najednou tu máme fenomén toho, že lidé nemusí psát do šupíku a můžou psát na nějaké písmáky, blogy a podobné věci. Najednou, jak si ten prostor, ta možnost publikovat se opět zvětšuje tak, jak se zvětšila při vynálezu knihtisku. Najednou dochází k tomu, že bariéra, která byla mezi autorem a tím čtenářem, tak se velmi, velmi spouštuje. Že když vydám klasickou knihu a vy s ní nebudete souhlasit, tak můžete křičet na tu knihu, můžete jim čmárat, můžete si tam mít vykřičníky a mě jako autorovi je to vlastně jedno.
pokud se dílo publikují na nějakém písmánkovém blogu nebo něčem takovém, s velkou pravděpodobností je tam možnost nějaké diskuze a vy můžete napsat, s tímhle s tím nesouhlasím, dovoluji si upozornit, že tahle ta uvaha je lichá. A po mně jako autorovi se bude chtít, aby s vámi nějakým způsobem interagoval. Jenom to umění přestává mít ten rozměr jaksi jednosměrný od autora ke konzumentovi, najednou se tam objevuje ta smyčkovost, ta více rozměrovost. To znamená, že to jsou jakési další aspekty, které se v informační společnosti jaksi velmi hluboce objevují. Nejednou jsou tu sociální aspekty, nejednou, že to jsou ty zprávy té Evropské komise. 1/3 obyvatel Evropské unie žije v digitální propasti. Takže 1/3 obyvatel nemá přístup k moderním technologiím, anebo je neumí vůbec používat. Jsem byl loni na konferenci, která se věnovala digitálním technologiím a informačním vzdělávání tady v Evropě. A bylo to jako velmi, velmi zajímavé. Například knihovníci z Rumunska popisovali, jak mají ty návštěvníky, kteří chodí na internet a chodí tak, že vyráží třeba ráno z domu v 6 hodin, dojdou ve 4 hodiny do té knihovny. Po celodenní cestě tam jsou hodiny na internetu, tak jak se zapsali a pokračují na zpátek. A těm lidem to stojí za to jednou, dvakrát, třikrát do měsíce absolvovat vlastně více než celodenní výlet za internetem. To znamená, že jak si to prostředí, ve kterém žijeme, jak si velmi samozřejmě, tak vůbec tak samozřejmě být v kontextu relativně bohaté a relativně homogenní třeba Evropské unie, být vůbec nemusí. Najednou ti lidé nejenom, že jsou vyloučení z toho způsobu komunikace, protože já raději napíšu Markovi, kterého mám jaksi v filozofkách po ruce, než abych psal nějaký obřadný dopis někomu, kdo tu možnost snadné komunikace nemá. Najednou jsou vyloučení z nějakého sociálního kontaktu. Že říká se, že Facebook funguje velmi podobně, jak fungovaly Pavlačové domy. Znáš, že ti lidé jako rádi sledují, co ti jejich sousedé, kamarádi dělají, že lajkují si ty děti, pejsky, partnery a mají tu informaci o tom v tom životě. Najednou, pokud někdo v téhle komunitě není, tak má problém s nějakou sociální interakcí, s pronikáním tady do těch struktur. Najednou je to handicap ekonomický, protože stále větší část ekonomiky je právě zaměřená na práci se znalostmi a s informacemi jako takovými. A je to problém ve vzdělávání, protože ti lidé mají jako problém přístupu k němu. Jsem měl víc času, já už se zase strašně přitahuji, jsem měl víc času, tak můžeme hovořit o tom, jak se proměnilo vzdělávání, formy vzdělávání, můžeme mluvit o kolaborativním učení a o podobných věcech. To znamená, že najednou se z informace jako zatím si abstraktní, tím už jako kručím, veličiny, o které tady jako přemýšlíme, jak se strašně hoch, tak se stalo něco, co zásadním způsobem utváří a formuje tu naši každodenní všední zkušenost. Najednou my žijeme v informačním prostoru a to, že jsme schopni pracovat určitým způsobem s informacemi, tak jak se tu společnost novým způsobem rozděluje na tu, která je v propasti a na tu, která v propasti není. Je že velká diskuze o tom, co ta propast je, jestli jako tak ostrá nebo tak ostrá není, ale najednou se s informací stal ekonomický statek, nástroj výkonu moci. Že já pokud budu chtít být zvolen a budu mít dost finančních prostředků na to, abych ovlivnil to informační prostředí patřičným způsobem, tak si zvolím pravděpodobností to zvolení zajistím. Že těch příkladů je celá řada od Putina v Rusku, který využívá těch klasických médií a klasických způsobů, až třeba po některé moderní politické strany, které tady jako vlastní velké deníky, rozhlasy a podobné věci. To znamená, že to jsou jaksi věci, které souvisí s tou praktickou stránkou aplikace těch informací. A dneska bychom dokonce mohli říci, že informace jsou nejenom to, co vytváří komunikaci, strukturu té společnosti, kultury, umění, ale informace jsou moc, která vlastně o tomhle všem rozhoduje. Tak já se omlouvám, že jsem přetáhl, prostě jsem říct daleka všechno, co jsem chtěl, tak předávám slovo do Matku. Děkuji za slovo. Já teda využiji svoji strategickou výhodu a budu reagovat na Michala nejdřív, ještě předtím, než začnu mluvit o tom, co jsem si připravil na dnes já. Když Michal mluvil o takové té dekompresi času a prostoru, kterou nám umožňují informační technologie, tak já jsem zrovna si včera listoval v knížce, kterou jsem kdysi, no,
dávno, v roce 2011 četl informační společnost od Pavla Rankova, možná tu knížku znáte. Je teda ve slovenštině a zrovna je tady takový hezký příklad toho, jak vlastně ty technologie mění rychlost nebo to časoprostorové vnímání. Já teda ten odstaveček ocituju, je to teda ve slovenštině a je to takový výzkum Francise Hilligena, který se zabývá sociální informatikou nebo dějinami vědění, sociologií vědění. Takže jenom pro ilustraci a doplnění toho, co uváděl Michal. Francis Hilligen urobil ilustrativní výpočet změn v rychlosti přenosu informací. A v předindustriálních časoch nesl posol na koni list, který obsahoval 10 000 bitů a trvalo mu mesiac, kým prešiel naprieč kontinentom. Potom rychlost přenosu informací byla 0,03 bitů za sekundu. V 19. století se používal telegraf. A zápis jedného znaku Morzeovou abecedou trval přibližně 2 sekundy, dosiahla sa rýchlosť 3 bity za sekundu. Prvé dátové spojenia v 60. rokoch minulého storočia umožňovali preniesť 300 bitov za sekundu. Okolo roku 2000 modémy prenášali asi 60 000 bitov za sekundu, ale optické káble miliardy bitov za sekundu. Keby sme túto rýchlosť prenosu informácií porovnali s poslom na koni zo začiatku 19. storočia, bol by to nárast asi 100 miliard násobný. Z toho samozrejme pak vyplývajú další důsledky, jednak vzhledem vědění v rámci společnosti, jednak jsou to ty důsledky ekonomické, o kterých tady Michal mluvil ze začátku. Celkově ten problém definice nebo charakteristiky informační společnosti je problematický, jak naznačoval už Michal, jednak geograficky se ta pojetí liší a jednak samozřejmě otázkou toho přístupu jednotlivých disciplín. Já, když mluvím na informační vědě o informační společnosti a pak to zkouším za nějakou tu dobu, tak velmi častou takovou, si myslím, chybou nebo ne úplně správnou interpretací toho pojmu je, že studenti mi píšou informační společnost je společnost, ve které lidi pracují s informacemi. A tahle definice jako sice může mít takový jako dobrý náběh k tomu problému, ale je problematická právě proto, že tím, jak je obecná, tak vlastně nedefinuje tu naši společnost, protože když se podíváme do minulosti, tak už od paleolitu lidi nějakým způsobem pracují s informací. Každý člověk nějaké společnosti minimálně komunikuje, že jo? To jsou ty poznatky sociální psychologie, že nelze nekomunikovat. I když nebudu mluvit, tak je to jistá forma komunikace s tím druhým. Dávám mu najevo, že s ním mluvit nechci, že mi za to nestojí. V podstatě jeden z takových oblíbených partnerských trestů je, že s váma partnerka přestane mluvit. Jo. Takže to je taky jistá forma komunikace, takže ta informační výměna nebo ten informační proces, to je něco, co jistým způsobem stojí v jádru té lidské společnosti, dokonce možná nejenom lidské, protože všechny sociálně žijící organismy musí nějakým způsobem komunikovat, akorát, že tam je ta komunikace spíš teda biologická nebo sociobiologická, než to, jak říkal Michal, u člověka je to specifické právě tím způsobem verbální komunikace. Takže tahle definice sice jako vypadá, že by mohla být užitečná, ale víceméně není, protože s informacemi pracujeme od začátku, od procesu hominizace, takže možná pak můžeme definovat to skrze buď jako ten ekonomický faktor, je to něco, co se stává jako kdyby tím primárním objektem těch ekonomických zájmů toho biznisu, informace, nebo to můžeme posunout na tu stránku, možná jak to trošku měla ta Amerika, Japonsko, to znamená, je to něco, co spájíme s informační technologií. Samozřejmě pak by byla otázka, jak budeme definovat informační technologie a můžeme se pohybovat v kruhu. Ale možná jistým takovým přiblížením může být skutečně ta situace po druhé světové válce, zhruba od těch 60. let, kdy se začíná mluvit o nějaké postindustriální společnosti nebo postindustriální době. A ta souvislost s informačními technologiemi je taková, že se vlastně objevují ty první automatizovaná zařízení, no, první počítače a vlastně ta evoluce těch informačních technologií, kdybychom udělali takové srovnání s tím, jak se vyvíjí živé organismy, tak v podstatě probíhá obrácení. Jo, vývoj živých organismů jde od těch mikroskopických organismů, od těch jednobuněčných
bakterií až k mnohobuněčným obrovským organismům. Když to ty informační technologie, když si vzpomenete na první počítač ENIAC, který vážil asi 30 tun a pracoval 10 let a měl výkon 180 kW a byla to v podstatě obrovská místnost, ve které byl, tak vlastně dneska máte 1000násobně výkonnější počítač v digitální hodinka nebo v mobilu. Jo, to znamená, ta evoluce té výpočetní nebo automatizované techniky jde vlastně od těch makroskopických objektů, té miniaturizaci těm mikroskopickým objektům. Takže možná bychom mohli uvažovat o informační společnosti právě ve vztahu k informačním technologiím jako k automatizované technice, protože tam vlastně dochází ta změna. My jsme se vlastně nikdy nestali společností bez průmyslu. Jo, když se mluví o industriální společnosti, tak to je ta průmyslová. Jako, stejně jako jsme se nikdy nestali společností bez zemědělství. Jako tohle nejde jako vymazat, jo, že řekneme, teď jsme informační, my už jsme překonali ta předchozí stádia, protože pořád musíme jíst a pořád musíme něco vyrábět. Akorát tu práci na tom poli nebo práci v té továrně už dneska do velké míry dělají ty automatická zařízení. Jo, to znamená, my jsme tu informační technologii dostali i do těch jako kdyby průmyslových oblastí nebo zemědělských oblastí, které tehdy byly před tou informační epochou vyhrazeny jenom lidem, lidské práce. Takže to je možná taková zase úvaha, jestli ty informační technologie neberou lidem práci. Možná si vzpomínáte, pokud vám Michal říkal o tom hnutí luditů právě na začátku té industriální doby, kteří vlastně ničili ty stroje, protože je považovali za symbol takového jako zla, protože jim ty stroje brali práci. Najednou bylo potřeba mít těch zaměstnanců, protože na tom stroji se vyrábělo sériově a bylo to efektivnější. Tak otázka je, jestli dnešní technologie taky vlastně nemění tu pozici v rámci práce, protože když statistiky mluví o tom, že na začátku 20. století zhruba 48% ve Spojených státech lidí pracovalo v zemědělství, tak dneska jsou to 3%. Jo, to jsou v podstatě jenom ty farmy, ty soukromí, protože zbytek jako dělají ty firmy, dělají stroje automatizované, nebo se to dováží z třetího světa, kde se to všechno dělá klasicky, tradičně, ručně. Takže informační společnost můžeme vnímat právě ve vztahu s informační technologií nebo s informačními technologiemi a já se pokusím uvést takový přístup, který bude možná trošku kritičtější, než jsou běžné interpretace nebo než je to běžné vnímání informačních technologií. Samozřejmě Michal tady mluvil o nějakých jako přínosech nebo takových pozitivech té informační společnosti, o tom samozřejmě můžeme diskutovat, když teda jenom zase vytáhnu jednu věc, o které mluvil, že se mění vlastně i ten kontext nebo koncept toho psání, protože je tam ta komunikace s těmi čtenáři, jsou tam ty jako kdyby problémy toho plagiátorství, protože tím, že můžete stahovat vlastně jisté obsahy, jisté dokumenty a různě kombinovat, vytvářet různé koláže, tak vlastně to autorství se nějak jako vytrácí. Otázka je, jestli to je skutečně plagiátorství, protože plagiátorem podle definice je ten, který jako který označuje ten svůj plagiát za originál. Jo, to je ten padělatel, který když udělá nějaký padělek, já nevím, umělecké dílo, tak on chce prodat s tím, že to je jako originál. Když to málo který uživatel, když si postavuje ty texty z toho internetu, jako se pod to podepíše jako ten autor. On tam uvede ty zdroje někde, sice nevyznačil je přesně, ale jako je jasné i z toho kontextu, i z toho samotného textu, že on to sám nenapsal. Jo, ani to o sobě jako netvrdí. Takže to je taky taková jako diskuze, nakolik je to plagiátorství, nakolik ne. V každém případě tohle je takový jako demokratický přístup. Pokud máte připojení k internetu a umíte ho používat, tak tohle můžou dělat všichni. To můžou různě kombinovat ty texty, skládat si nějaké koláže, dělat si poznámky, vpisovat nějaký vlastní obsah na Wikipedii nebo si vytvořit nějaké vlastní heslo. Takže v tomhle je to takové jako demokratické, že pokud jako máte ty znalosti a možnosti, tak se vlastně podílíte na tom obsahu toho internetu. Problém ale je, že už tam
není jako kdyby ta autorita toho vědění, že už je to takový jako decentralizovaný, jak říkal Michal. Takže na druhé straně je tady ta odvrácená strana právě to, čemu se říká deprofesionalizace nebo amatérizace. Protože najednou je hodně amatérských fotografů, najednou je hodně amatérských kuchařů a zároveň fotografů, že jo? Protože co uvaříte, to si nafotíte, aby vám všichni záviděli, jak jste šikovní kuchaři a co všechno umíte. Takže najednou je hodně konceptuálních umělců nebo umělců, který využívají moderní technologie informační. Ale už bez toho jako tradičního vzdělání, už to lidi dělají jako kdyby ve svém zájmu a stačí to zveřejnit a je to jako kdyby pro ně dostačující. Nepotřebují vlastně to vzdělání, které předtím se vyžadovalo, pokud jste chtěli být umělcem. Nebo z toho nějakým způsobem žít. Takže jako zajímavé to je, že my sice můžeme všichni přispívat k tomu obsahu toho internetu, ale otázka je, jakou hodnotu pak mají ty informace, když nejsme skutečně ti odborníci. A otázka pak je, jestli tím množstvím informací vlastně nedelvavuje hodnota té informace. Jo? Čím je přístupnější, čím je všude přítomnější, tak my se vlastně stáváme vůči ní do jisté míry odolní. To máte jako ze zpravodajství. Jedna z těch definic informační společnosti, taková ta německá, vycházela vlastně z pojetí masových médií, masové komunikace. A dneska jako víme, že my už máme jako jistou imunitu, jistou odolnost vůči tomu drastickému obsahu. Kdybychom to četli v novinách před, já nevím, 50 nebo 80 lety, tak jsme otřeseni, protože ty noviny nemůžou být tak informačně nabité jako současná masová média. To by jako moc nezvládali ti čtenáři. Dneska v podstatě tohle dělá bulvár. Protože my jsme už tak jako citově otupěli, že to není problém jako publikovat tyhle děsy a věsy ve velkém. A my dokonce máme takovou jako zvláštní formu škodolivosti, že i těm slavným se děje to, co se děje běžným lidem. To, že onemocní na rakovinu, nebo jim ztroskotá vztah, nebo spáchá někdo sebevraždu. Takže to je taková jako zvláštní lidská vlastnost. Takže to jsou jako kdyby ty negativní aspekty té decentralizované komunikace, kde už jako není nikdo a nic, co by jako hlídalo tu kvalitu toho, co se vlastně v tom obsahu objeví. Otázka, jestli to je dobře nebo špatně, to asi nechám když tak diskuzi. A možná bych se teď podíval teda na tu reflexi informačních technologií právě z pohledu evoluční ontologie, aby byl trošku konzistentní. No, kdybychom si nejdřív měli říct, co je to technika nebo co jsou to technologie, ono, ty dva pojmy se častokrát zaměňují nebo používají jako synonyma. Možná bych spíš navrhoval, abychom techniku vnímali jako nějaký artefakt, jako nějaký výsledek nějakého výrobního procesu například. To znamená, technikou může být automobil, může to být soustruh, může to být sekira, může to být počítač. A technologii bych navrhoval chápat spíš v takovém procesuálním slova smyslu, to znamená, technologie je postup, jak dosáhnout jistého cíle, který si vytýčíme. Prostřednictvím nějaké techniky. Samozřejmě to slovo technika nemá jenom takhle striktně vymezený význam. Já nevím, mluví se o milostných technikách. No tak to jsou milostné techniky, jsou techniky, které nám umožňují prožívat větší míru rozkoše, no, nebo smyslové svasti. A zase je to nějaké cvičení, nebo může to být nějaké stravování, nebo masážní oleje. Prostě různé složky můžou přispívat k těm milostným technikám, ale pokud bychom mluvili o informačních technologiích, tak samozřejmě budeme mluvit o technice v tom artificiálním slova smyslu. Když se evoluční ontologie dívá na to, jak se vlastně v dějinách lidské společnosti vyvíjela technika, tak na jedné straně rozlišuje dva typy technik, nebo dva typy technologií. Jednak to je technika biotická, původní, starší, a pak to je technika abiotická, neživá. My máme většinou jako kdyby pod tou technikou tu asociaci té abiotické neživé techniky, to je ta sekira, soustruh nebo počítač. To je to, co vlastně
samo o sobě je vytvořeno uměle a člověk to musí nějakým způsobem obsluhovat, musí dodávat nějakou energii zvnějšku tomu zařízení nebo tomu nástroji. Výjimkou jsou zase automatizované systémy, kde většinou stačí, že to zapnete, případně nastavíte, naprogramujete, že se to zapne samo a člověk sice dělá nějakou kontrolní funkci, ale ten počítač častokrát už se umí vlastně kontrolovat do jisté míry sám. Nebo hlídat ten vlastní proces, případně hlídá jiný počítač. Ten druhý. Takže máme nějakou abiotickou neživou techniku a pak máme techniku biotickou, která není tak úplně intuitivní, není v rámci té takové běžné zkušenosti, běžné představy, a to je technika, kde vlastně si člověk, aby dosáhl jistého cíle, pomáhá živými organismy. Kde vlastně nějak spolupracuje s tou živou přírodou a dá se říct, že to je technika taková jako starší a tradičnější. Příkladem biotické techniky může být zemědělství. Jo? To je ta první neolitická revoluce 10 000 let zpátky, nebo 12 tisíc let zhruba zpátky, 10 tisíc před naším letopočtem. Tak to je vlastně ta znalost nebo dovednost člověka nějakým způsobem obdělávat půdu a vypěstovat nějakou pšenici nebo pak nějakou zeleninu. Takže my jako nějakým způsobem máme ten cíl lidský a aktivně působíme na tu přírodu tak, abychom dostali co nejvíc pšenice nebo co nejsladší jabka. Jo? Různě to křížíme, zkoušíme, testujeme a to jsou ty naše jako kdyby druhově sobecké zájmy, mít co nejvíc jídla pro co nejvíc lidí, kteří žijou v té společnosti. Jiným příkladem biotické techniky nebo technologie může být, když už jsme byli v té hospodě včera, no já jsem vlastně včera nebyl v hospodě, ale taková hezká představa včerejší hospody, je kvašení vína. No, když děláte víno, tak to víno se vlastně může udělat jenom tak, že máte tu šťávu z těch hroznů a musí tam být ty bakterie, které vlastně požírají ten cukr, tu fruktózu a tím vlastním metabolickým procesem vytváří ten alkohol. Kdyby tam ty bakterie nebyly, ty kvasinky, tak vám to víno nevykvasí. Tak naštěstí jsou, že oni jsou ve vzduchu všude. Takže je to vlastně technologie jako původní, jako víceméně přirozená. Vy sice můžete mít division z jakéhokoliv materiálu, ale musíte mít pořád ty živé organismy, které vám vlastně zpracují ten cukr z té šťávy na ten alkohol. Nebo když vaříte pivo, samozřejmě, když jako děláte chleba, tak vám musí vykynout to těsto. To jsou všechno jako kdyby ty biotické techniky, kde aby došlo k dosažení lidského cíle, potřebujete jako kdyby tu spolupráci těch živých organismů. V podstatě takovou biotickou technikou může být i koňský záprah. Jo, vy potřebujete koně nebo vola nebo něco, který vám bude tahat buď vůz nebo pluh. Je to v podstatě zase nějaké využívání těch živých organismů nebo sil živých organismů na to, abyste dosáhli lidské cíle. Takže tahle biotická technika je v podstatě starší nebo starší. Ona se vyvíjí zpočátku souběžně s tou abiotickou, s těmi prvními nástroji, sekirami a různé zbraně, které sloužily k lovu. Ale postupně, jako kdyby, čím více blížíme současnosti, tak hrála menší roli. Protože i do těch přirozených nebo původních způsobů obdělávání půdy už se dostává pořád víc a víc té abiotické techniky. Kdybychom se podívali na takový velmi schematický model vývoje té abiotické techniky, tak máme vlastně tři taková stádia. Já to teda nějak schematicky nakreslím. První stádium je vlastně stádium instrumentalizace, kdy člověk používá nějaký instrument, který nástroj. Jo, ten nástroj si většinou sám zhotovil, když se mu nějakým způsobem pokazí nebo poláme, tak si ho většinou umí sám opravit, nebo někdo v jeho okruhu to umí. Jo, to jsou vlastně ty sekírky, já nevím, kosy, motičky a prostě všechno, co sloužilo k té obživě, vlastně jakási produktivní technika. A jak můžete vidět i na tom obrázku, tak je to spíš náhoda než záměr, ale ten nástroj vlastně tvořil jakousi prodlouženou ruku člověka.
Jo, ten člověk nemá biologicky tolik možností jako, nebo tolik možností, není tak nadizajnován, aby zvládal všechny nějaké funkce a práce, takže si pomáhá právě tím, že vytváří tu techniku. Ta technika, jak bych řekl možná McLuhan, je tou extenzí toho člověka, něco, co ho do jisté míry překračuje a pomáhá. Tady je důležité, že ten člověk vlastně vytváří nebo vykonává tu práci v tom přirozeném prostředí, je jako kdyby v kontaktu s tím přirozeným prostředím. Většinou teda, když si vzpomenete na ty historické filmy ze Slovenska, dejme tomu, jak se muselo na Pánské ráno, když prostě svítalo a okopávali se tam ty brambory, až dokým nezačalo zapadat slunce, tak jako byla to vyčerpávající, namáhavá práce, dlouho jste prostě pracovali. A tou energii, kterou jste dodávali do toho nástroje, to byla ta energie té lidské práce. To byste museli prostě, jinak to nefunguje. Teď jsem si vzpomněl tu scénku takové té známé komedie československé. No, název si nespomenu, ale hraje tam Lasica a Satinsky, jak přiletí z vesmíru jako mimozemšťani v tom kontejneru a teď prostě najdou zabodnutý do země krumpáč a oni se dívají, kde to má jako tlačítko, jak se to zapíná. A neví, takže pak ho jako zahodí, že to je šmejt, že to nefunguje, jak to zahodí, tak oni vidí, že to zabodná kus země, to jako vybere sebou, tak začnou jako s radostí manuálně pracovat, protože to vůbec neznají, protože z té civilizace, ve které jsou, už je všechno automatizované. Takže ta práce byla sice jako namáhavá, ale byla v přirozeném prostředí a v podstatě neprodukovala žádný odpad. Jo, tou energii, kterou jste spotřebovali a vydávali do toho vnějšího prostředí, to bylo jenom to lidské teplo, když jste se tam jako zapotili v té práci. Situace se mění v době industriální, v té první vědecké revoluci, zhruba teda v tom 18. století, a to období instrumentalizace vlastně střídá to období mechanizace, kdy vlastně tím artefaktem, takovým tím symbolickým artefaktem techniky se stává nějaký stroj nebo nějaký motor. Většinou teda na nějaké fosilní palivo, zpočátku teda je to ta energie páry, pak elektřina, která zase pochází buď z fosilních paliv, z uhlí, z ropy, plynu, nebo dneska nějaká jaderní energie. Takže tady se ta práce zjednodušila. Tady vidíte, že člověk už jenom jako zapíná, vypíná, maximálně dělá nějaké doplňující úkony u toho stroje. A rozdíl je v tom, že už není v tom přirozeném prostředí, protože většinou je v továrně jistou dobu a v nějakém prostředí umělém teda. A problém je v tom, že na to, aby vám vlastně to zařízení fungovalo, tak potřebujete dodávat zvnějšku už nějakou energii, kterou zase musíte někde vyrábět. Už to není tady ten jako kdyby uzavřený cyklus, že vy sice se potřebujete jenom najíst a pak pracujete. Tady se samozřejmě taky potřebujete najíst, abyste do té práce přišli, ale ještě potřebujete dodávat zvnějšku do toho zařízení tu energii. Takže toho odpadu vlastně vyprodukujete víc než v tom prvním případě. Tady samozřejmě se snižují nároky na ty dovednosti. Tady, když se vám to zařízení pokazí, tak většinou musí přijít ten odborník, který tomu rozumí, který prostě to umí opravit. Ne všichni, co obsluhovali stroje a zařízení, jim rozuměli natolik, aby je uměli opravit. Tady to většinou bylo jednodušší. Na třetí fáze to je fáze, kterou bychom mohli charakterizovat jako informační společnost, to je fáze automatizace, kde vlastně místo těch strojů používáme nějaké automatizované systémy, které řídí nějaký počítač nebo automat. Tady vidíte, že jsem toho panáčka vůbec nenakreslil. Tak on se dívá na tu obrazovku, jo? Tak to jste vy, když se díváte na ten monitor. Ale on tam jako dneska častokrát vůbec není. No, už i tu kontrolu vlastně dělají jiné systémy, jiné počítače. Tak tady vidíte, že tu energii taky musíme dodávat zvnějšku. A zajímavé je, že pokud v té první fázi ten nástroj byl jakousi prodlouženou rukou člověka a snažil se jako kdyby vyvažovat ty nedostatečné fyzické síly člověka, tak tady už častokrát nejde ani o tu simulaci fyzických sil, ale spíš o nějakou simulaci těch myšlenkových pochodů, těch logických operací. Když jsme mluvili o umělé inteligenci, tak jsme vlastně trošku mluvili o tomhle problému. Samozřejmě tady ta práce nebo ta obsluha
většinou taky není v přírodním nebo v přirozeném prostředí. Teda výjimka, když už máte tablet který, nebo mobil s připojením, tak vlastně můžete pracovat na internetu kdekoliv, jak říkal Michal. Tam už nemusíte sedět v kanceláři, takže tam se skutečně jako ruší ta bariéra mezi tím pracovním prostorem a jakýmkoliv jiným prostorem. Tak to je možná do jisté míry výhoda a trošku jako kdyby návrat, nebo minimálně možnost návratu do toho přirozeného prostředí, z kterého jsme kdysi jako vyšli i v rámci té práce. No problém je, že tady ale taky máte jako vysokou energetickou náročnost. A ono častokrát lidi mají pocit, že ta energetická náročnost nebo ekologické aspekty techniky souvisí jenom s tím, co nejde recyklovat. No, dejme tomu s tím plastem nebo s tím monitorem. No ale ono je to trošku problematičtější, protože ta zátěž ekologická probíhá na třech úrovních. Ta první úroveň to je úroveň výroby. No, vy musíte vyrobit tu informační technologii, ten počítač z něčeho, potřebujete nějaké kovy, nějaké plasty, zase sofistikovanou jinou technologii, která vám umožní vyrobit ty mikroprocesory. A na to potřebujete ten materiál, že vzít z té země. Takže to je první zátěž, ta materiálová, která vlastně, ke které dochází u té výroby. Druhá zátěž je ta zátěž energetická, když s tím chcete pracovat a chcete, aby to fungovalo, tak tam musíte mít vlastně soustavnou dodávku energie. Dneska většina těch informačních technologií funguje na elektrickou energii. Buď máte baterii nějakou, která vám jistou dobu vydrží, nebo si to musíte zapojit do elektřiny, má to nějaký adaptér. Jestli budou někdy vysokou výkonné počítače jenom na solární energii, tak možná už jsou, nevím. Takže máte druhou jako kdyby zátěž ekologickou, to je ta energetická, že potřebujete dodávat energii, která se zase většinou vyrábí někde jinde a přivádí se až do toho počítače. A třetí zátěž nebo třetí forma zátěže je vlastně ta forma toho odpadu. Když vám to zařízení doslouží, tak právě proto, že tady je to tempo té evoluce je tak rychlé, že už většinou jako nejde recyklovat. No vy už když máte 10 let starý počítač, tak z toho starého počítače už se jako nic moc nedá použít do těch nových, protože ty nové jsou 10x nebo několikanásobně menší. Možná můžou rozstavit nějaké kovy nebo něco, ale jako většinou se jim to nevyplatí, takže tady vlastně dochází k takové bezprecedentní věci, že ta informační technika zastarává rychleji, ne proto, že by se rychleji kazila. Ona zastarává morálně, to je taková specifická zvláštní metafora, morálně zastarávat, nebo morálně zastarávající informační technika. To znamená, dneska lidi si nový mobil nekoupí, protože ten starý jim nefunguje, častokrát. Ale protože ten nový je dostatečně atraktivní pro ně a je vlastně levnější, než byla cena toho, co mají teď. No, takže vy za nižší cenu si koupíte zařízení, které v sobě obsahuje několikanásobně víc funkcí a možností než ten předchozí mobil. Takže my si jako kupujeme ta zařízení a informační techniku ne proto, že by se nám tak jako kazily ty, co máme, ale protože ty nové jsou lepší. A my chceme samozřejmě větší a větší komfort, dělat věci jako pohodlněji a s menší energií, kterou na to vynakládáme. Takže problém je tady skutečně v tom, že to velmi rychlé morální zastarávání vlastně přitěžuje tomu přirozenému prostředí, že je velmi intenzivní ekologickou zátěží. Já jsem si hledal nějaké statistiky a jenom co jsem našel oficiálně, tak oficiálně to může být samozřejmě jinak, nebo pravděpodobně horší, ale uvádí se, že přibližně 150 milionů počítačů se odváží každý rok do zemí třetího světa, většinou do Afriky, kde prostě se odloží na nějakou skládku, protože už nejde nějak použít. Buď se to dělá v poušti, nebo se to dělá někde jinde, kde prostě nežijou lidi. A já to mám tady přesně napsané, abych si nevymýšlel, tak já to zacituji. Každoročně je na skládky třetího světa převezeno 150 milionů počítačů. Do Nigérie směřuje každý měsíc 500 lodí, které jsou naloženy těmi počítači, přestože obsahují těžké a toxické kovy, rtuť, kadmium, olovo, které vlastně nikdo z těch počítačů nevybere. No, to se jim jako kdyby nevyplatí. Takže to jsou jako kdyby taková úskalí informačních technologií pro tu naši informační společnost.
My sice jako můžeme mluvit, že ta Afrika je možná trošku segregovaná nebo v jisté informační propasti, že tam ten internet je častokrát problematický. Na druhé straně, oni nám vlastně pomáhají uskladňovat ten odpad, který my tady nechceme, abychom my mohli mít další a další novější a lepší informační technologie. On se ještě říká, že ti místní chodí na ty skládky a vybírají ty počítače a vypalují to a získávají z toho aspoň tu trošku zlata, které tam je. Tak to nevím, je to samozřejmě možný, že umí z toho něco ještě dostat, jo, ale asi, že by se na tom nějak bohatlo extra, možná jednotlivci nebo nějaká firma na tom umí jako vydělávat. V každém případě něco z toho vyberou, ale většina tam zůstane, jo. Že to spíš jako pálí ty plasty. No, tak to taky pak jako má nějaký, že jo, ekologický dopad. Když to spálíte, no, tak to je vlastně nejhorší forma, jak to zlikvidovat. Že vám zůstane i ta škvára z toho plastu, která je taky nerozložitelná, i ještě produkujete nějaký toxický plyn. Takže je velmi zvláštní, že my jsme se takhle jako posunuli od toho zemědělství nebo od toho lovu a sběru až těm informačním technologiím. A paradoxní je, že čím méně práce vykonáváme, je fyzické a náročné, tím je vlastně větší ekologická zátěž. A pak je otázka toho, že my už jsme si na ty informační technologie za těch, dejme tomu 20-30 let, co je používáme, zvykli natolik, že se vlastně mění i to lidské chování. Mění se ten způsob komunikace, jak říkal Michal, se původní přímé. Z očí v očí prostě, že můžete někomu podat ruku nebo dát mu facku, tak dneska se vlastně fackujeme skrze ty sociální sítě, nebo lajkujeme, nebo si nadáváme, což je samozřejmě ta potřeba, uvolnit nějaké psychické tlaky a emoce, ale v podstatě nefunkční. Jo, když jste se poprali, tak to fungovalo jako kdyby líp a na delší dobu, než když to děláte jenom symbolicky, verbálně na tom Facebooku. No, tam se tolik jako neuvolníte v rámci té vnitřní energie, toho napětí, když budete někomu nadávat, to nadáváte pořád. Když to u té váčky, že jo, to jste se porvali v hospodě a na týden to stačilo, že jo, pak až další pátek zase byla další váčka v hospodě. Teď nechci jako navozovat představu, že jsem nějaký sympatizant hospodských váček, ale ty emoce v podstatě člověk nějakým způsobem ventiluje. A problém je, že v té informační společnosti komunikujeme čím dál tím více tou nepřímou formou komunikace. Dokonce někteří sociologové říkají, že ta postmoderní společnost informační je specifická v tom, že většinu zábavy člověk prožívá v kontaktu nebo ve vztahu ze stroje, z automatu. Buď to je televize, nebo video, nebo videohry, nebo nějaký virtuální sex, nebo plkání skrze sociální sítě. Jo, když se dělají statistiky toho, jak lidi tráví čas, tak ti, kteří můžou trávit čas za počítačem na internetu, tak tráví. Že? Je to v podstatě velmi pohodlné s minimálním nějakým výdajem nebo nějakou iniciativou. Je to těžší, než jako výjít do města a s cizíma lidma se seznamovat. No, to moc jako neděláme. Takže vidíme, že ty informační technologie mají jednak velmi negativní ekologický nebo environmentální aspekt. A pak mají jako velmi specifický a zvláštní, jestli to je negativum nebo pozitivum, to samozřejmě je velmi těžko jako takhle říct jednoznačně, ale jako je to určitě úplně jiná forma komunikace, než to bylo pravděpodobně kdysi. Než byly ty dlouhé dopisy, kde jste si skutečně promysleli každé slovo, než jste ho napsali, protože ten papír taky nebyl úplně nejlevnější. Dneska není problém, že jo, psát bezmyšlenkovitě, protože když tak to smáznete na počítač, že jo, napíšete něco, přeformulujete 10x tu větu, než napíšete. Předtím to nešlo, že jo. Předtím jste to museli být nejdřív v hlavě, celý naformulovali a napsat to na čisto, protože na nečisto ta možnost nebyla. Takže to bylo možná trošku takový kritičtější pohled. Já myslím, že tak jsem to akorát nějak stihl. Samozřejmě velmi zkrátkovitě a velmi z rychlosti, pokud tak to můžeme pak rozvinout nějak v té diskuzi, která by teď měla možná nějak začít. Tak ještě než vás pustím v diskuzi, tak jenom velmi zkrátkovitá reakce.
tam řekla, že ty stroje, které používají lidé jako nástroj, řekněme, ručení, takže jsou jako snadno opravitelné, tak tam je úplně, úplně přesná. Že? Pokud se podíváme do třeba tribulí benediktinského řádu, tak to je jako velmi pěkný řád, ne? A říkají, že když tam má nějaké jako problémy, tak má mít zhodlivavý a kdyby se mu nemá nakládat víc, než unese. A prostě jak by si jako člověk říká, že jako relativně jako velmi sociálně komfortní. No a ouha, buď poškodí nebo ztratí železné zařízení, no to je jako to nejhorší, co může udělat. Protože to bylo prostě jako strašně drahé. Mnohdy celá vesnice nebo město mělo jenom jednu kovovou radlici. Kovovou radlici jste dosáhli třikrát větší výtěžnosti půdy než dřevěnou. To znamená, že poškození tohoto zařízení znamenalo prostě hladomor. Protože tu vesnici jste bez toho neuživili, takže to jaksi v určité době jaksi došlo k tomu, že to jaksi nebylo úplně triviální. Zároveň je to doba, kdy dochází k nejmasovějšímu ničení jakýchkoliv porostů, protože dochází k ručení. Že pokud máte město jako Žďár, no tak podle čeho se to asi jmenuje? Prostě podle toho, že potřebovali rozšířit půdu. Potřebovali rozšířit, protože těch kovových radlic neměli dostatek a jak si oralo se jen velmi, velmi mělce, často zařízenými dřevěnými. Je potom takový jakýsi, že pokud se vám na to dokázal k největším třeba ničení přírody v Británii, tak to paradoxně není dneska. Je to v době, kdy Británie přišla o veškeré lesy, totiž v době průmyslové revoluce. A teďka se zdá, že ty situace se aspoň třeba v tom vyspělém světě nějakým způsobem stabilizuje, zlepšuje, když se podíváme na data o znečištění ovzduší, o znečištění řek. Když se podíváte na to, jak vypadalo televizní zpravodajství z 80. let, podíváte se na televizní zpravodajství z severních Čech, tak byste nepoznali, že nejste někde na měsíci. Dneska jsou tam stromy, jsou tam lesy a ten symbol toho, že čím je země vyspělejší, tím více má kouřících komínů, tak ten symbol tady, jak se odchází. A už jenom to, že se začíná mluvit o ekologii, tak je asi nějakým způsobem důležitý progres. Možná ještě dvě data na ilustraci toho, co vlastně znamená život v informační společnosti. Když jsem mluvil o tom, že ty kabely jsou jedním z těch nejužších míst, tak kdybychom se podívali na náklady na vybudování infrastruktury, tak cena těch samotných kabelů je jenom 10% těch celkových nákladů. 90% tvoří výkopové práce, pokladařská činnost, úřednická agenda kolem toho. Takže ten tak jako, že ten kabel vlastně tvoří jenom zlomek ceny celého toho produktu. A druhé číslo, které jen ukazuje, proč vlastně tady ten pokrok děláme, tak pochází z USA, kde se porovnávala produktivita práce v roce 60 a v roce 95. Takže pro 95 to jsou ještě ty velké, pomalé počítače, začátek operačního systému Windows, podobné věci. A jenom tady v tom období se ta produktivita práce strojnásobila. Můžeme si domýšlet, že dneska je třeba 5-6násobná oproti tomu, co měli v 60. letech. A vlastně jako nejde jenom o ten uživatelský komfort, ale o to, že pokud máme takové jako klasické ekonomické modely, které počítají s tím, že společnost je udržitelná v nějaké jako rozumné míře při zajištění vlastně minimálního ekonomického růstu, tak nám vlastně jako nic moc jiného nezbývá. Technologie jsou tím sektorem, který táhne vlastně růst celého toho hrubého domácího produktu. Jenom mě teď napadlo, aby jako zase jsem nevytvořil nějaký falešný obraz toho, jak to vnímá evoluční ontologie. Evoluční ontologie není jako kritikem informačních technologií a neříká, že máme jít někam jako zpátky. Jo, to jako říká, to je nemožné. Nás je dneska tolik a žijeme tak, že tohle nejde. Jo, takové ty romantické návraty k přírodě, to je jako mýtus. Tohle jako nefunguje. Dokonce evoluční ontologie říká, že pokud budou ty informační technologie výkonnější a lepší, tak paradoxně můžou přispět k snížení té ekologické zátěže. Ale problém jako není v podstatě ani v těch samotných technologiích, ale v tom, jak je používáme. To je to, co říkal Michal. Jako ten uživatel je to, co neumíme předpovědět a s čím neumíme pracovat. Protože my častokrát si tyhle věci nekupujeme, protože je potřebujeme,
ale jenom proto, že chceme. Že prostě to tak mají všichni. Jo? To je jako, my jsme v podstatě jako ty děti v té mateřské školce a kamarádka má, tak chci i já. Protože ona má. Tak to dítě přijde domů a řekne mami, já chci a bude brečet, řvát, jo? Protože to mají všichni kolem. Takže to jsou takový jako zajímavý modely. Na tohle, teď mě napadl ten příklad, reagoval už v 70. letech, to znamená ještě před tou komercionalizací informačních technologií. Na tohle reagoval psycholog Erich Fromm, když emigroval a žil už nějakou dobu v Americe a všímal si tu konzumní společnost, tak vlastně říkal, že ta konzumní společnost toho západního typu je velmi zneklidňující, protože on ji popisoval takovým vlastním termínem, je nekrofilní. Jako nekrofilní ve vztahu vlastně k tomu, jak trávíme volný čas a z čeho získáváme ty pozitivní emoce. A nekrofilní proto, protože si všímal, že od těch 50. let vlastně po druhé světové válce, kdy se vlastně, že po válce vždycky je ten nárůst ekonomický, když se jako zlepšuje životní úroveň pro tu střední vrstvu, pro tu střední třídu, tak hodně lidí vlastně si může dovolit koupit to, co jejich přeci nikdy neměli a po čem jenom toužili a snili o velký auto, velký bourák. Takže my ty emoce, nebo lidé žijící v konzumní společnosti, ty emoce pozitivní získávají v podstatě z vlastnictví neživých věcí. Jo, to, že máte nějakou věc, automobil, dom s bazénem, nebo něco jiného, jo, Wi-Fi, nějakou soustavu, dneska to může být nějaké 3D, nebo nevím, nějaké prostě promítací zařízení. A říkal, tohle je velmi jako takové nebezpečné potenciálně, protože my vlastně ten vztah k emocím a k těm neživým věcem pak můžeme vlastně přesouvat i k těm lidem. Že už i ty lidi začínáme vnímat jako zaměnitelné, jako neživé, jako ta čísla nebo jenom nějaké niky na tom internetu, že jo, nějaké značky. A tím vlastně Fromm říkal, že se deformuje i to naše vlastní sebepojetí, protože my jsme tím o to víc pak ztraceni v té společnosti. Jo. Stáváme se anonymní v té mase těch konzumentů nebo producentů toho konzumu. Takže to je taková jako zajímavá věc, která si myslím, že se vlastně po tomu sametové revoluci z té Ameriky v rámci takového oblouznění tím volným trhem a tím konzumem jako trošku dostalo i tady. A my teď vlastně máme tady velmi podobnou fázi, jaká byla v Americe v 50. 60. letech. No, my jsme ten konzum tady po válce moc nemohli prožívat, protože tady byla řízená nějaká ekonomika centrální. A teď se snažíme jako dohnat to, co jsme neměli možnost prožívat tehdy. Ale už bychom mohli být možná poučeni tou situací té Ameriky a moc nejsme, že jo. Paradoxně, ty země, které si tehdy jako prožili ten konzum, tak dneska už jsou nastavené na tu, dejme tomu, nějakou zelenou ekonomiku, nějakou udržitelnost dlouhodobější. U nás se sice o tom hodně mluví, ale o tom méně se možná dělá. Když se podíváte na, teď budou zase volby, že jo, do Europarlamentu, když se podíváte na ty politické strany, tak tohle jako skoro žádná strana nebo většina těch stran nemá jako co důležité politiku, no, to, čím jako ovlivňuje ty voliči. Pořád nebo to více dobře materiální, no, pořád jsou to daně, odvody, já nevím co všechno. No, a my se nemůžeme mít dlouhodobě dobře, když jako budeme tu planetu zamořovat tím odpadem, který teda pochází i z těch, nechci říkat, že jenom z těch informačních technologií, ale tak. Takže mně to přijde minimálně zneklidňující. Tak teď prostor pro vás. Je nějakým způsobem možné, že se tady ten vývoj těch technologií zastaví? Že jednou se vymyslí všechno a už... Nebo někdo řekne, už dál nevymýšlejme, protože... Tohle už se stalo, jo. Tahle situace už tady byla a ukázala se, jak říká Michal, jako lichá. Protože, myslím, koncem 19. století někde v Německu na patentovém úřadě jeden úředník jako řekl, už jenom pár detailů jako vylepšíme a můžeme zavřít krám, protože všechno už je vymyšleno. A pak přišlo století 20. a ukázalo, že se absolutně mýlil. Přišla
kvantová mechanika, relativistická fyzika, molekulární biologie a s tím takové objevy a zároveň technika, která byla nemyslitelná. On jako kdyby uzavřel to paradigma toho 19. století, té průmyslové revoluce a skutečně tam už možná nešlo nic nového vymyslet, ale přišlo jiné paradigma. Takže jako předpovědět, já zase nejsem takový optimista, jak je Ray Kurzweil, nebo techno-optimisté, extropiáni, který prostě ukazují na ten exponenciální růst a předpovídají nám, že v roce 2030 tady bude nějaký bod technologické singularity, kdy ta umělá inteligence dosáhne vlastně těch rozměrů toho člověka, té lidské inteligence, nebo dokonce překročí. To jako mi přijde právě jako ten americký model té progresivní evoluce, ale to je zajímavé, že já to vnímám jako analogii vlastně i toho sovětského modelu komunistického, jo? Té progresivní evoluce. Ale když si jenom vzpomeneme na to, co říkal Popper, říkal, evoluce je metafyzický konstrukt, nebo projekt, nebo koncept a je nepředvídatelná. Stejně tak biologická jako sociokulturní. My neumíme najít nějaké zákonitosti nebo zákony vývoje společností. A právě tehdy, když si společnosti mysleli, že kulminují, že jsou na tom vrcholu, tak byly jenom kousek od toho pádu. A většinou teda skončili velmi rychle. To velmi vysoké sebevědomí, jako kdyby před nás postaví tu iluzi toho, že jsme odolní vůči nějakému nebezpečí, vůči nějakému riziku. No a dneska samozřejmě se mluví o těch rizicích, minimálně teda environmentální, jo? Nedostatek surovin, vody a tak dál, půdy, z které ještě něco bude moci jako růst, výlu. Jestli se zastaví jako technologické možnosti, to Kurzweil říká tak, že když jako nastane to fyzikální omezení, tak se objeví nová technologie, která přijde s jiným řešením. On říká, když se dělaly elektronky v těch prvních počítačích, tak to jsou ty vakuové trubice, že se zmenšovaly, až ta elektronka byla tak malá, že nebylo možné tam udělat vakuum. A tehdy vlastně se objevily tranzistory. Jo, ty se zase začaly zmenšovat, až už nebylo možné udělat menší tranzistor, najednou přišla technologie nějakých mikročipů. Teď ty mikročipy pravděpodobně dosáhnou nějakou velikost, já nevím, molekul, jo, nějaké nanotechnologie a už to nepůjde jako níž, tak možná přijde nějaká nová technologie. To je, jako nikdo neví, že jo? My to takhle jako můžeme vlastně zobrazit nebo si představit jenom ve srovnání s tím, co bylo. Protože když jsme měli ty vakuové trubice, ty elektronky, tak nikdo nemohl předpovědět, že bude tranzistor. Jo? Stejně jako když byly tranzistory, nikdo nevěděl, že bude mikroprocesor. Možná dvě poznámky k tomu. Za prvé, ve fyzice pevných látek platí, že zhruba každý rok máme nějaký zásadní fundamentální objev. Jenom jako zjistíme, že ta příroda se chová úplně jinak v oblasti materiálu, než jsme si doteď mysleli. Že to je takový ten zlom, kdy se dlouho prodávaly pevné disky, třeba o velikosti kolem 20 GB, a dál to moc nešlo. Mohli jsme jako předávat plotny a mohli jsme zvětšovat rozměry, ale 20 GB bylo prostě maximum. A najednou se objevila technologie a tam ty disky měly kapacitu 10x, 20x, 30x takovou. Takže jako ty pevné látky jako nabízejí určitou naději, že skutečně jako každý rok máme jeden zcela zásadní fundamentální objev. Takže to je jako první cesta, ta druhá cesta, jestli se může zastavit vývoj a inovace, může, ale tady si myslím, že tady je možná ten prostor pro tu odpověď jak. A ty cesty jsou dvě, je to bída, nebo je to genocída. Nic mezi tím asi není, jak zastavit vývoj vědu inovace. Ale pokud bychom nastavili jako podmínky pro nějakou masivní genocidu, snížíme počet obyvatel planety na desetinu, tak nemůže žádnou vlastně technologii nepotřebujeme. Jídla je tu dost, zdrojů je tu dost, místa je tu dost. A nebo budeme z toho jako strašné bídy a řekneme si, lidé si budou kupovat jenom to, co potřebují. Nejlépe nějaký centrální orgán rozhodne, co ti lidé potřebují, protože lidé to úplně dobře nevědí. Docela zajímavé, jako už ekonomické knihy a učebnice z 18. století říkají, pokud si lidé budou kupovat jenom to, co potřebují, tak to prostě bude špatné s námi, protože se jako nekoupí toho moc. Že? To je klasická představa Malthuse, který vlastně říkal, že ta populace roste exponenciálně, než to ty přírodní zdroje mají ten růst jenom aritmeticky. Takže zákonitě v čase dojde ke konfliktu, že nás bude tolik, že nebudeme schopni se najíst.
Na druhou stranu, když se podíváme na uváděné třeba zásoby zemního plynu, tak se od nějakých 30. let se říká, že toho zemního plynu je na 70 let. A říká se to pořád, a dneska, když budete na střední školu pro hodin zeměpisu, tak vám to budou říkat zase. A myslím si, že vám to budou říkat ještě za 20 let, za 30 let. Prostě tak, jak se rozšiřují ty zdroje, objevuje se břidlicový plyn, objevuje se možnost hlubinnějších těžeb, tak se ukazuje, že prostě ta zásoba je jaksi relativně stále konzistentní. A tak, jak se, že jo, to, co jsme považovali před 40-50 lety za vyhořelé jaderné palivo, tak je dneska věc, dneska surovina, kterou se dá v jaderných elektrárnách fungovat jaksi velmi dlouho. Jestli se hovoří o tom, že je problém ukládání jaderného odpadu, tak je potřeba si říct, že to, co jsme měli za jaderný odpad, tak je dneska jako docela pěkná surovina, a to, co máme dneska za odpad, tak bude zřejmě docela pěkná surovina za několik desítek let. To znamená, že i jako problematika designu těch jaderných skladů spočívá v tom, že prostě si dneska jako už uvědomujeme. Chceme ty věci skladovat tak, aby nejenom jako někam mohl jít pod moře a aby tam ten odpad jaksi byl zapomenut na věky věků, to jako není technologicky problematické. Technologicky problematické je, jak to uložit tak, aby to teď nikomu neškodilo, a relativně snadno se k tomu dostat, až něco takové budeme chtít. A říká se zase jako pomoc z opačné kategorie, že někdy od 60. let si myslíme, že jaderná fúze je otázka 20 let. No a myslíme si to takhle jako zase se pořád až doteď, a zase když přijdete na střední školu nebo na vysokou školu, tak vám to pak nějak jako budou říkat, že zbývá pár malých jako technologických detailů a do 20 let máme jadernou fúzi a nemáme žádný energetický problém. Že? Ve chvíli, kdy budeme jadernou fúzi, tak nás prostě jako nezajímá jaderné palivo, nezajímá nás fosilní palivo, protože to je k ničemu, je to strašně drahé, smrdí to, potřebujeme to velké továrny, musí to někdo těžit. Že když budete mít jadernou fúzi, tak nic z toho nepotřebujete, vystačíte si s vodíkem, kterého je všude marky. Takže to jsou jakési aspekty, které je zase jako potřeba mít na paměti, chápat nějakým způsobem kontextuálně. Já mám třeba jako problém jako stabilní s tím rozlišováním mezi abiotickou a biotickou soškou. Že? Je počítač abiotický, no tak čo, metabolismus nemá, tak možná jo, na druhou stranu, z čeho se vyrábí většina počítačů. Vyrábí se z nějakých přesliček a podobných věcí, které někdy jako metabolismus měly. To znamená, že najít nějakou tu hranici mezi tím, kdy máme jako biologický objekt, kdy je nebiologický, mluví se o tom, že existují biologické algoritmy, začíná se hovořit o tom, že bychom některé součástky mohli nahradit nějakou vhodně chovající se buňkou, prostě protože to bude levnější, z různých důvodů ekologičtější, funkčnější. Je takový počítač biologický nebo nebiologický, kde je ta hranice? Takže jako tady s tím dělením... Jasně, je to dělení, které je modelové, které je vlastně abstraktní, takže nese sebou ta rizika těch hranic. U počítačů to možná za chvilku začne být jako komplikace, protože budou to kombinované zařízení, kde budou i ty biologické prvky, možná, pravděpodobně asi jo. A hezky to je vidět na molekulární biologii v rámci, dejme tomu, klonování. Protože jaká to je technologie? Jako biotická nebo abiotická? Tak jako potřebujete tam tu abiotickou techniku, ty mikroskopy, zkumavky a nevím co všechno, že jo, centrifugy, abyste jako mohli vkládat části genu do nějaké buňky. Jako bez toho to nejde, že jo, motičkou nebo něčím si tam jako nepomůžete. A na druhé straně ten výsledek je záležitostí toho biologického, toho živého procesu té buňky. Ona musí přijmout tu informaci a replikovat. Takže to už je vlastně jako kdyby ta hybridní situace, že my používáme abiotickou techniku, technologii, ale vlastně jsme v té biotické, v té živé. Od 50. let, když vlastně nastal ten boom těch biologických věd, tak bylo zase hodně kritiku a říkali, tohle je jako potenciální nebezpečí těch hybridních organismů, těch hybridních tvorů. A doteď existují diskuze v rámci geneticky modifikovaných organismů, které jíme nebo kterýma krmíme, zase zvířata, které jíme, jestli to může z dlouhodobého hlediska nějak poškodit lidské zdraví nebo nemůže.
Jako těžko, na to se těžko říkají nějaké jednoznačné vědecké názory, protože to se každý rok nebo každé dva roky mění. Jo? To máte, jako jestli jsou vajíčka škodlivá, protože obsahují hodně cholesterolu, nebo kolik jich máme sníst, abychom nebyli nemocní, nebo jak to je s máslem, nebo jak to je s kafem, nebo jak to je s vínem, pořád každou chvilku je to nějak jinak. Tak jako nějaký představitel evoluční teorie vám řekl, no asi v tom chaosu informační, kdy jako na každou otázku můžete dostat různá a rozporuplná tvrzení a odpovědi, tak jako ten zdravý rozum by možná říkal, tak všeho s mírou. Když to nebudete s ničím přehánět, tak takhle žili, dejme tomu lidi, ať nějakým způsobem přežívali, nebo otázka, jestli nám jde skutečně o to žít čím déle, nebo nám jde spíš o tu kvalitu. Když se ptal Kuba na ten vývoj, tak ti extropiáni nebo transhumanisté mají tu představu, že společně s tou informační technologií se vlastně budou měnit ty možnosti vlastně fungování toho života, že skutečně jako dojde k přelomení mezi tím neživým a živým, kyborgizace těla, fungování člověka v nějaké postbiologické formě existence, v podstatě teoretická nesmrtelnost, buď technologická, to znamená, my se aplaudujeme do nějakého technologického zařízení, které bude možné už jenom jako obměňovat a vytvářet pořád lepší a lepší verzi, nebo prostřednictvím biologie budeme schopni zastavit ty entropické procesy v lidském těle natolik, že budeme jako kdyby nesmrtelní. Tohle jsou takové možná jako sci-fi představy a hodně lidí by řeklo, že to je jako kdyby cíl toho vývoje člověka a lidské společnosti. Já jsem ji jako určitě těmhle představám jako skeptický, protože jednak to přinese velmi velké změny v rámci demografie společnosti, v rámci toho, jak ta společnost bude fungovat, a to si jako dneska z těch vlastních pozic neumíme moc představit. Ale navíc, jako, když si vezmete, dneska se zvyšuje dožití člověka nebo ta délka lidského věku každým rokem o 2 měsíce, statisticky. A demografové vlastně říkají, že děti, které se narodily po roce 2000, dneska je 14, jo, tak jsou to dospívající, mají 80% šanci v rámci statistiky, že se dožijou 100 let. Co dneska ale medicína jako moc neumí řešit, protože už máme ty starší generace, nikdy nebylo vlastně tolik seniorů v tak vysokém věku, jako je v těch západních společnostech dnes. A dneska se vlastně řeší hlavně problém už ani ne délky toho dožití, ale kvalita toho dožití. Protože my sice jako stárneme a jsme starší než kdykoliv předtím, ale s tím stářím vlastně přichází ty degenerativní projevy, zejména nervové soustavy, takže my jako máme teď obrovský počet lidí, kteří jsou nemocní Alzheimerem, Parkinsonem, onkologické nemoce, dneska se tomu říká civilizační nemoce, no oni v minulosti nebyli, protože jste neměli čas k ním dospět. Protože jste umřeli ve 30 letech, takže jako jste neměli čas na tu degeneraci toho těla, na tu rakovinu, jo? Prostě umřeli jste na tyfus, nebo na neštovice, nebo co bylo ještě, tuberkulóza, no, nějaký infekční nebo mor. Takže tam nebyl jako čas na nějakou rakovinu, která dneska se zase statisticky uvádí, že 33%, zrovna jak jsme tady, tak každý třetí z nás se jako v rámci svého života s tou rakovinou potká. Buď se teda vyléčí nebo ne, ale jako, a to má spíš stoupající tendence. Takže to jsou jako kdyby ty další projevy toho, že my vlastně dneska žijeme v rámci možná té evoluce techniky a kultury tak dlouho, že s tím vlastně příroda moc ani nepočítala, když nás vytvářela. Ona jako dělala jako jisté rozvržení, dokonce biologové říkají, že my máme délku dožití zakódovánu v genech, to jsou ty telomery nebo telomery, nevím, jak se tomu říká, telomery. Telomery, to jsou ty části na konci DNA, které se při každém dělení buňky jako zkrátí. Jo, to jsou jako kdyby nadbytečné kousky DNA, které se můžou jako kdyby beztrestně zkracovat, ale když už se zkrátí tak, že tam nezbude nic, no tak se zkrátí kousek té DNA funkční. A to už je pak problém. Čím máte delší telomér, tak tím potenciálně máte vyšší pravděpodobnost toho přirozeného stáří.
civilizační v úvozovkách nemoce. To, že jsme až tak staří. My jsme vlastně dvakrát tak staří, než původně jsme byli. Že? Ještě, já jsem si koupil před týdnem v Opavě v antikvariátu za 40 korun knížku Český kalendář. Takovou jako hezkou, výtvarně, graficky velmi pěkně udělanou. A je tam reprodukce kalendáře z roku 1886. A je tam jako udělaný přepis, je tam nějaká taková asi lidová statistika, ale jako hezká. A tam je napsané, že věku 60 let se v té české společnosti tehdy dožilo jenom 6% populace. Dneska 60%, teda 60 let věku není ani důchodový věk. Takže se počítá nejenom, že budete žít, ale že budete ještě pracovat. Když tam bylo v tom kalendáři, tak bylo napsané, 100 let se dožije jeden člověk z 500. No, dneska to je úplně jinak. A to jsme jenom se o století posunuli. Takže, jako já nevím, kde jsou ty hraní.